Tady mě něco pozoruje z mechu. Koukejte na tu parádu. Je to další krásný hřívek. Jen dáme si ho. Tak, koukejte, tady je jeden. Tamhle jich je hned několik, nesmím si jenom rozplácnout. Tamhle vzadu je další obr. Tadyhle asi roste taky. Jo jo, koukejte na něj. Jak se tam zasyslil, schoval úplně. Tak, to máme tadyhle. Koukejte, jo. Zde další. Takhle jsou srostlí dohromady. Jo, takhle vypadají. Ale to ještě není všechno. A tamhle nahoře je úplně obrovský kusan. Vidíte ho tam? Koukejte na tu pecku. Tak. Tady je neuvěřitelně krásný hřib. Bomba. Jo, samozřejmě to ještě není všechno. Tadyhle rostou další menší. Tak jak vyndáme, tam jede malinkatej, toho necháme ještě povyrůst, ten ty vyndáme, tak, výborně, tak teďka si dojdeme pro tady toho velikýho, tak jdem si pro tebe, kamaráde, no tak ty jsi obrovský teda, tak to je hřibajs, tak si ho takhle utrhneme, nešel sám, koukejte kolik jich mám. Určitě je tady víc kolem, ale já si je takhle aspoň snesu, seberu, očistím. Tady určitě budou další. Koukejte na tu parádičku. Tohle to, to je bomba dneska. Tak a tady ta super houbařinka nekončí. Další krasavec je tady. Povedl se. Nádhera. Rychle ještě okoukneme okolo. Tady určitě nějaký někde bude. A tady už je další kamarádi. A dějte se, jak se tady roste. Už je. Už to mám skoro plný koš. Kejte na tu parádu. Další kousek. Rychle odkrojíme. Super, ten bude jaký v pohodě. Dáme do košíčku. Kejte, už mám skoro plný koš. A to ještě nejsem ani v polovině. Dneska je to bomba. Tak. Hledáme dál. Tři kroky. A další hřiby samozřejmě. Bomba. Kejte, zase rozkousaný od slimáka. Dokonce i ten druhej. Vyhodíme, to nehnije. V zemi zbytečně. Tak. Tak, máme aspoň hlavičky. Ale jsou dneska kluský potvory, jak je mokro. Tak se krásně kloužou. A i to projdeme, tady budou. Vidí někdo někde nějakýho. A tamhle vzadu něco vidím. Je to hřib, nebo to není hřib? Vedle mě to je hřib. Ne, tak to není hřib. Vydržte, jaký ho najdeme. Samozřejmě, když to budu natáčet, tak tu nebude úplně absolutně žádný. Vsaďte se. A kde pak jste? A jen co to vypnu, tak jich tam bude pět hned. To je vždycky tak. Čím více to snažíte natočit, tím více schovávají. Ale podle mě tam dole je. A veliký. Pojďme tam. Koukejte se na toho macka. Tak přeci jen jsem ho našel. Nikdo nemůže říkat, jestli tam schovávám. OK, to se na to dělo. Takhle ho kročím. Jo, další nádherný hřib. Vyndáme ze země. Ukážeme si. Pecka. Dneska je snový den. Doslova. No a co vám povím. Nemá to prostě konce. Další kus. Vyndáme. A koukneme. Ale bomba. Co krok toho hřib. Teda jen když vypnu kameru, tak. OK, ten je červavý zrovna. A většinou ty kloboučky jsou docela v pohodě. To se ještě vyřeší nějak. OK, tam je další, rovnou pod tím stromem. Vidíte ho tam všichni.
Pojďme pro něj. Pro krasavce. Tak, tady je. Zase tento video samozřejmě bude několika hodinový. Je mi to jasný. Ale tak řekněte jako, který ten hřib z toho vy osobně byste neukázali. Podle mě jsou všechny krásný. Tak. Strašně špatně se to čistí jednou rukou, hlavně když je to mokrý. Tak. Tak na konci uděláme nějaký super náhledový video, zahrabeme je do země. A bude sranda aspoň. Tak a jak jinak než další paráda. Samozřejmě přátelé, klikněte si odběr, like, protože přijdou lepší videa, konečně začínají růst. A to hřibobraní, tady bude obrovská bomba, takže tady dole pod videem klikejte na tlačítko odběr. A jen co se otočím, tak tady takovýhle miláček si leze. Bomba. Tak, krása. Juj, bomba. Uděláte pár kroků. A další překrásný hřib si tady takhle hoví. Nádherný. Wow, dneska to prostě jde. Už mám úplně plný koš hřibů. A koukejte, tam je další houba. Vidíte ji tam, k toho stromu. Hnedka pro ní dojdem. Jen tady toho hříbka očistíme. Tak. Bože, jednou rukou se to fakt dělá hrozně zle. Tak. Zas ta nožka je trošku červavá. Přitom ty houby nejsou nějaký starý. Ale jsou hnedka plný červů. A se ještě podíváme. Bude tu něco. Takže klikněte si odběr, protože půjdu na lepší, vyšší místa, kde 100% budou růst, takže abyste o další video nepřišli, koukejte na tu pecku, křemenáč jako noha, tamhle vzadu je asi další, jo, koukejte na tu bombu, viděli jste někdy něco takovýho, to je nádhera, jen tak dál, ty vláho, to je konečně takovej lesní sen. Houby úplně všude. Tak. Kejte na tu parádu, úplně zdravej. A co to máme tamhle vzadu? Jdu tam proto. Co to je, hřib nebo křemenáč? Je, přátelé, další křemenáč. Určitě tam vzadu budou další. Ale nechce se tam do toho mokrýho moc líst. Jejda. Příště, až bude sušejc, tak se tam jdem podívat. Zase krásný březáč. Nejdy jsou tady všude smrky. Koukejte na to. Nádherný. To je pecka. Zase krásný zdravý kus. Jdeme dál. A jdeme dál. Tak na čumendu. Nic nevidím. Říkej, nic nevidím. Protože hned, jak vypneš kameru, bude vedle tebe stát. A tady je další. Tak je okousaný, ale to nevadí. Tak. Určitě zase něco vidím. Další usňováček. A tady jen se hnedka další. Kejte na tu parádičku. Doufám, že tady to video udělá radost hlavně lidem. Se do toho lesa už nemůžou tolik chodit. Udělám ho delší. Však ty mladší si ho můžou kousek přetočit. A ty starší to snad potěší. Samozřejmě budu moc rád, když mi tam napíšete, jestli vás tento video potěšilo. Další kamarád se tady na nás směje. Pojďme ho vyndat. Víte, že mám toho plný koš. Dneska jako mě nikdo nemůže hejtovat, že mám málo hub. Na tu chvilku. Teď mám neskutečné množství a je to úplná paráda. Rozdám to po starých sousedkách, po okolí, věnuju to. Proto ještě dělám to jednoduše. Zkusím ještě vlíst na druhou stranu a zkusím dát ty houby do košile, pokud už to nebude kam dát.
z toho natočím další video, protože to by bylo neuvěřitelně dlouhý. Vidíte, tady nic. Myslím, že za pár dní vylezou znova. Bude to naprostá bomba. Myslím, že se najde velké množství hřibů a už budou i větší. A hlavně půjdeme vejš. Tady je to vždycky taková první stanice, kam jdu. A když to tady hodně roste, a pak chodím vejš, ono většinou se to docela vyplatí. Protože samozřejmě, a pak už je sucho, tak prostě hodně lidí sem přijde a pak už to spíš houba hledá houbu, jak se říká. Ale to nevadí. Můžete vidět, tak dneska to za to prostě stojí. Máme úplně plný košík. Tak. Dneska to potěší hodně sousedek. Takže samozřejmě tohle to bych nedokázal sníst nikdy s ženuškou, takže třeba to rozdat. Hlavně teďka kudy přejít. Všude to bude hrozně mokrý. A tak co už, no. Nevadí. S tím jsem tak nějak počítal. Je to přesně takhle skončí. Já budu úplně promočený až na kost. A tak. To už je houbařina, no. Tak tomu prostě někdy patří. Tak. Vrátíme se, jak jsme přišli. Tak, první krásná houba. Jen vás zase utřu, malý moment. Tak, si roste tady. Tak, vyndáme si ho. Krásný mladý hříbeček. Takhle si tu sedí. Pár dní stará houba. Nádhera, jen tak dál. No a jenom o kousíček dál roste takovýhle krásný malý křemenáček. Tak. Patrně ho vyndáme. Jdeme se podívat takhle okolo. Takže většinou nejsou nikdy sami. Jsem vypozoroval. Většinou ty křemenáci rostou v nějakém chumlu. A vypadá to, že na ten asi první tady. Tady na tomhle tom svahu je to ta první strmější samozřejmě. Tak mi samozřejmě chcípla baterka v kameře, že jsem to musel vyměnit. Když se ještě podíváme, vypadá to, že tady zatím ještě hřiby nějak nerostou. Jsem na druhé straně jich bylo kvantum. Zajímavý to je. Nevadí, sejdeme kousek níž. Podíváme se tam. Myslím si, že určitě ještě něco najdeme. Jen se tu nezabít, pokud možno. Zatím ale nic. Tak, výborně. Daří se. A šel jsem. Takovýhle krásný miláček. Tady má k sobě ještě brášku. Teďka vám to ukážu. Vejte se, už je na něm slimák. A dva takovýhle krásný hřiby. Tady jakhle níž rostly. Padá to, že někdo tu chodil přede mnou už. Je to tady asi dost probraný, tady ta strana. Ale přeci jenom zkusíme. Už natáčím tu dvojku. Hejte se, co toho mám. Takhle to tam dáme. A jdeme dál rychle. Možná, že ještě tady někde nějaký bude. Takovýhle cvrček schovaný. Takhle to tu projdu. Ne, to není. Koukejte, tady hlenc je další. Ty maličky jsou super, takový miláčkové. Tak. Krásný hříbeček. Tak. Takhle se budeme ještě níž, no. Držte, tadyhle něco je. Co pak to tady je? Koukejte na toho krásného hříba. Si tady sedí. Takovýhle krasavec. Další nádherný kusan.
nemeníš kousek ještě. Musíme se sem podívat. Ale je to tady 100% prošlapaný, ale to nevadí. Nikdy nevíš, co objevíš. Víte, jak lidi se kouknou vpravo a houba roste vlevo. I když jestli tady přede mnou chodil takový člověk, jako jsem já, který v tom chodit umí, tak už jich tady moc asi nezostane. Tady je malinkatej. Toho necháme žít. Tak. Pořádně to tady prolezu, kamarádi. Je pak z té hřiby. A přesně jak jsem o tom mluvil, otočím se a tady takovejhle hříbeček. Tak. Koukejte na toho krasavce. Jo, kdybych šel tadyhle níž, tak už ho z největší pravděpodobností přejdu. Ale jsou tady, je to dobrý. Něco ještě přidáme. Sousedky budou mít radost. Tak je to trošku obejdeme i vejš. Nesmí to člověk vzdávat. Ještě nejsme z lesa. Přesně jak o tom mluvím. Vyděláte dva kroky. A už jsou tady hřiby. Hej, takový na maličké, úplně zčervavý, schnilej. Ale tenhle v pohodě. Zase tady rostou hlavně maličký. Tak. Zase takhle to okouknu. Vždycky se snažím takhle koukat z vrchu. Na ty hlavičky se jim docela lesknou teď. Ne. Co ty? Pak se vždycky snažím chodit takhle šikmo, abych prochodil co největší prostor a zbytečně se neunavil. Pak je to tamhle. Vidíte? Takhle o tom přesně mluvím. Když chodíte, tak toho většinou nejvíc uvidíte. Tady je krásný hříbek. Dejte na to. Tak. Tam s tebou. Zase tak udělám náhled. Vím, že asi nic. Se zase vrátím. Se podívám se dolů. Je to třeba se to trošku naučit, ale jak ten terén zmáknete, tak pak najdete skoro všechno v něm. Jeďte se na tohle, přátelé. Jsem tu našel. Takhle si to tady roste, ale už má dost. Už je starý, vypadal pěkně, ale jak vidíte, už je úplně rozpadlý. Tak ho tu necháme. A to ještě trochu projdeme. Si tu něco má hodou nebude. Tady buď jsou radikálně vyzbíraný, nebo tu nezačaly ještě pořádně růst. Jedno z toho. Ale jakož tady vidím hodně poházených hub různých, tak si myslím, že tady spíš někdo chodil. Že už jsou dost tady pozbíraný. Ještě si myslím, že něco určitě najdeme. Jen to bude chviličku asi chtít. Tak. Patrně někde takhle sejít. Podíváme se ještě tam dole. Vidíte tamhle vzadu, tam je vykopnutý křížť. To vypadá, že opravdu tady někdo byl a prochodil to. Proto máme jenom ty malé houby. No samozřejmě, když jdete v partě, tak moc těch hub nemá šanci zůstat. To vyberete. Takže je to docela nebezpečný tady. Nevadí, sejdeme níž. Snad tam něco ještě bude. Tamhle něco 100% roste. Tady. Ne, to už je nějaká snílá houba.
Ale tamhle vidím 100% houbu. A dívejte se na to. Dá to zase na křemenáč. Krásný křemenáč. Tak. Super. Krásná houbička. Jen tak dál. Kde pak jsou ještě nějaký? Vím, že v tomhle tom dílu už nemám moc energie, ale se přiznám, že už jsem dost vyšťavený, jsem úplně promočený. Snažím se ještě natočit tu dvojku. Tamhle je taky. Koukejte ho tam. Tamhle na nás čeká. Tak. Nádherný kousek. Teď ho vyndáme. Povedený křemenáč smrkový. Tak, přidáme ho. Vítáme, co rostlo, jo, se mi to jenom zdá. Ne, už mám halucinace. A když se takhle podíváme. Nic, přátelé, nic. Musím sejít kousek níž. Co pak je tady toto? To vypadá na kozáka. A tak spíš kozák byl, toho tu necháme. Už vypadá dost staře. Trošku škoda, že už nás tady předběhli, ale tak to už k houbaření odpatří. Tak někdo psal v komentáři, na houby musíš chodit brzo ráno. A ne odpoledne, že jo. Tak. Nic nevadí, projdeme to ještě. Tak, výborně. Další menší krasavec je tady. Koukejte, jenom menší. On není tak malej. Je to dost pěkná houba. Taková několika denní. Kde má tam zase slimáky, jo. To je prostě mor. Jakmile prší, tak jsou vždycky slimáci. Tak. Tady zase ji odkrojím. Krásný zdravý hříbeček. Tak. No, když se na to podíváte, tak moc jich tu není, nevím jestli nezačli, nebo jsou fakt sebraný, podle mě jsou spíš sebraný, protože tam jsem našel hodně krájeno vpředu. Pardon. Musíme se takhle podívat pod to. Tak. Co bude tady něco? Občas tady nějakýho najdu. Tady len se rádi rostou dole. To je jejich místečko. Ale tentokrát nic asi. Nevadí. Půjdeme teda nahoru se ještě podívat. Nic. Jak můžete vidět, fakt už jsme přišli pozdě. Už jsou tady všechny vybrakovaný. I v tom dešti prostě někdo šel na ty houby. Máme smůlu. Ani tam dole nic. Musím ještě takhle nahoru se podívat, jestli něco bude. Vidíte, hřiby rostly, bohužel už nás nepočkali. No je, to nevadí, no. Snad příště. Si, půjdu se podívat ještě nahoru, třeba tam něco překvapí. Koukejte na tohle macíka, i když ten už je na tom hodně blbě. Hodíme ho tam do roští. Ať tu neprovokujem. Když se podívám okolo. Tady jsem taky našel párkrát krásný hříbky.
Nic, nic, přátelé, nic tu není víc. Padá to už tak. Nevadí, no, se běhneme níž ještě a projdeme to dolů z kopce. Tady něco je. Jenom holubinka. Tak ještě zkusím tady takhle trochu pochodit. Ale přiznám se, že už se mi nohy pletou, mám toho plný zuby. Déšť, plný kožhůb. Ještě mi není zrovna moc dobře, jak mám tu horečku. Nachlazený jsem. Ale nedalo se prostě nevyrazit. Tak je to to, to je ta růžovka, to tu někomu nechám. Kdo máte rádi růžovky, napište to do komentáře. Pardon. To je docela zajímavý, že nikde ani jeden hříbek tady v tom, přitom byste je tu čekali. Ale zaplať vám už, že je to z kopce. Protože už toho mám opravdu plný brejle. Člověk by to neřekl, ale ten terén je šeredně náročný. Ještě samozřejmě stále v jedné ruce držím kameru, aby se to aspoň tolik nehoupalo. Aspoň se takhle projdeme. Ještě už nic jiného. A nic, nic. Kudy to půjde, tady tudy. Tak. Ale ani tady nevidím žádnou houbu. Je to paradox. Tam, kde by člověk čekal, tak tam nejsou. Proběhneme tady dolů. Stále to klouže, i v těch holinkách. Všechno úplně slizký, kluzký. Prostě hrůza. No, chvilku budem dole. Tak. A podívejte se, tady je všude rozkrájenou, bohužel. A jsme asi bez šance, tady taky. No, rostly tady. Bohužel o 3 dny zase možná. No a tam to je přesně ten důvod, proč tady vlastně já to nenechávám nějak, prostě jakmile to najdu, tak to beru, protože tady je to první místo, kde vlastně každý přijde a hnedka začne sbírat, takže nedá se tady moc jako ty houby dopěstovat. Hold, už tak tomu patří k té houbařině, musí být člověk rychlejší. Tady to nic, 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 nic. Tady tamhle nic. Tak, sejdeme ještě dolů. Další rozkrájený. No, bohužel no. Tady nám to nevyšlo, přátelé. Trošku jsem na to vsadil. No přátelé, tak chtěl jsem si říct vás udělat takovou strandičku, že zase zasadím do té země. Ale jsem tak strašně promočený a tak strašně vyždímaný v tu chvíli, že nemám absolutně už sílu něco takového dělat. A takhle vám aspoň zkusím ukázat tu haldu hub, co jsem dneska našel, to hromada hříbů a tak. Nevím, jestli to úplně vydá na 2 díly, pokud u názvu nebude 1-2, tak se mi to podařilo nacpat všechno do 1 dílu, pokud je tam 1-2 lomítko, tak bude ještě 2. díl, kde budou ty houby nalezený. Tak, co pak to tady ještě je? Podívejte se na něj. Na krasavce. Takovýhle krásnej, drobnej hříbeček. Tak. No, super, nožička zdravá. Parádička. Nic kolem? Vypadá to, nic kolem. Roste si tu sám. No přátelé, jak já doufám, že vás si tenhle ten 2. díl potěšil, že ten krásný plný košík hub, který věnujeme sousedkám, snad udělá velikou radost. Samozřejmě pokud ještě neodebíráte, budu moc rád, když si dáte tlačítko odběr, velice mě to potěší, samozřejmě. Jsme na cestě k 6 000, takže jen tak dál. Děkuju za váš odběr, děkuju taky za váš like. Samozřejmě budu moc rád, když napíšete nějaký
komentář, třeba jak u vás teďka ty houby rostou, to je vždycky velice milý. Já si myslím, že teďka ty houby začnou růst. Hodně lidí určitě najde, protože prší, dá se říct, relativně jak v Čechách, tak na Slovensku, což je velice prospěšný. Vidíte, že voda se po cestě žene, jsem totálně promočený, ale je to super, když mám toho plný zuby už dneska. Vlastně tento video jsem musel rozdělit na dva, aby nebylo šereně dlouhý. I když víte, jak to je, mi prostě líto nedat tam všechny ty houby. To nikdy to nevíte, kterou máte dát pryč, protože všechny jsou superový. Ještě to takhle vezmu tady tudy a tady asi nic nenajdu, aby se tady ještě zabiju někde. Ježišmar, tady to vypadá zle. Ale jdeme dál. Takže já už se s vámi rozloučím, děkuju za vše lajky, komentáře, sdílení, odběry a u dalšího houbařského videa zase naschledanou.